Dnes důležitou informací, kapela Limetal právě před několika málo dny dotočila úplně celou desku a dali jsme jí název po všech těch hádkách a bítkách, úplně jednoduše název Znamení. Vy, kteří jste ještě neslyšeli nebo nemáte tu desku, nemůžete vědět, proč Znamení. Já vám to nebudu říkat, ale já bych rád, abyste si tu desku koupili, ale ona už tady dneska není, protože je vyprodaná. Takže vy, kteří chcete potom vědět, co je 13. Znamení, tak si musíte koupit desku. Ale teď důležitá věc, teď budeme hrát písničku, která na té desce je. A já vám řeknu jednu takovou věc, kterou Vašek nechce slyšet. On kvůli tady té písničce se naučil znakovou řeč. A pak vám ukáže, jak se řekne ve znakové řeči KOSOČTVEREC! Yeah.